To je on? Počkej, to jde nějak rychle, ne? Berem ho. Jo, to jede na mašině nebo na kole? Bobule, tady do 328, kolo na dálnici, jede jak dobytek, jeden pode 1, směr Praha, 185 km. Což jede tak rychle. To jde za autem v duchovém bydlu, ne? Ty vole, už to je vypad, vole, to mám sundalo. Počkej, jde? Nevím. Jde. Tyhle, to nevím. Na startový moment ztratili jsme ho. Počkej, bacha. Ty, zastav, zastav. Tady, bacha, přibrzdí, co dělám? Ty svedidla, vole, na druhou stranu. Tak pojď jedem, Tam je, jo. Vidím ho. Je, kolik jde, ty vole? 98. Teď jsme starávali. Zase máme, jde zpátky na Brno, drží se za dodávkou. Od 80 už vlastně na dálnici může, ne? A rozhodně ne na kole. Jako 102. Vole, hele, dodávka, brzdí, bacha, tohle je zužený. Ano. Nemůže, to už musím úplně vyřízeno. Dělat šlapo. Já mám pokud zastavení. Zastavte vozidlo. Slyšíte, zastavte vozidlo. Kurva, slezte od kola! Bacha, on uhne, uhýbá. Počkej, tam jeď. Tam je odbočka. Tady, ber to doleva.